Dej si pozor na pohled Mary Shaw. Neměla děti, jen loutek 100. A když ji uvidíš ve svých snech, už nikdy křičet nebudeš. Vítejte u nové epizody hororových postav. A dnes to bude Mary Shaw. Mary Shaw je hlavní antagonistka hororového filmu Zlověstné ticho z roku 2007, jenž natočil skvělý režisér James Wan a scénář napsal jeho dlouholetý spolupracovník Lee Vanell. Mary Shaw je nemrtvá břichomluvkyně, která ztratila svůj hlas poté, co byla zabitá, a hledá svou pomstu v malém městečku Ravenfall. Je to nebezpečná entita, která se nezastaví a pro svou pomstu udělá naprosto cokoliv. Zvláštní znak je, že nosí černý pohřební šat. Nejdříve si řekneme něco o Mary Shaw a potom si povíme ve zkratce příběh filmu a kdo Mary Shaw stvárnil. Mary Shaw se narodila v roce 1869. A jako dítě neměla žádné kamarády, jen své panenky a loutky. V dospělosti se stala velmi autoritativní a úspěšnou břichomluvkyní. Sama a bez rodiny Mary Shaw nazbírala a vyrobila velkou kolekci loutek pro břichomluvce. Měla více než 101 loutek. Každá ta loutka měla vlastní jméno a vlastní osobnost. Tak moc své loutky milovala, že je prohlásila za své děti. Její nejoblíbenější byla loutka se jménem Billy. Na konci 30. a na začátku 40. let minulého století vystupovala Mary Shaw ve slavném divadle Guignol v Ravenfall a vystupovala tam téměř každý večer a bydlela ve své divadelní šatně. Během jednoho konkrétního představení v roce 1941 mladý návštěvník divadla jménem Michael Asheen hrubě poznamenal, že viděl, jak se Mary během vystoupení pohybují rty. Mary zkoušela svou hanbu potlačit a svou frustraci vyjadřovala pomocí Billyho. Jakožto Billy se Mary bránila myšlence toho, že ona a panenka jsou dva různí lidé. V průběhu jejich rozhovoru se jejich hlasy dokonce bravurně překrývaly. Své představení zakončila chladným pohledem na Michaela Asheena a řekla mu: "Tak, kdo je tady loutka?" Za zavřenými dveřmi avšak nemohla drzému dítěti odpustit. Její vztek se dostal až do takového stavu, že Michaela Asheena unesla a následně ho zabila. Když se o chlapcově zmizení dozvědělo město, místní okamžitě začali podezřívat Mary Shaw. Členové Michaelovy rodiny a další rozlícení lidé vtrhli do její šatny v divadle Guignol a tam ji chladnokrevně zavraždili. Mary křičela, dokud jí nevytrhl jazyk, aby sebrali hlas této břichomluvkyni navždy. Nebo si to alespoň mysleli. Maryino tělo bylo převezeno do Volkrova pohřebního ústavu. Ve své poslední vůli napsala, že chce, aby její ostatky byly upraveny tak, aby připomínaly loutku. Ředitel pohřebního ústavu Richard Volker jejímu přání vyhověl. Ve své závěti se také dožadovala, aby jejich 101 loutek byly pohřbené s ní, každá ve své vlastní rakvi. Toto přání bylo splněno a Mary se svými loutkami zaujala vzdálený kout na hřbitově Ravensthorpe. Její příběh však smrtí neskončil. Její duch vstal z hrobu a chtěl se pomstít rodinám v Raventhorpe. Prostřednictvím svých loutek strašila obyvatele města a zavraždila spousty lidí. V průběhu několika desetiletí Mary pokračovala v zabíjení lidí v Ravensthorpe tím, že zavraždila každého, kdo vykřikl, když jí spatřil. Mary se brzy stala místní legendou a děsivou postavou a lidé v Raventhorpe se báli byť jen vyslovit pouhé její jméno. Mezi dětmi v Ravensthorpe kolovala říkanka, která je varovala před činy rozlobeného ducha. Dej si pozor na pohled Mary Shaw. Neměla děti, jen loutek 100. A když ji uvidíš ve svých snech, už nikdy křičet nebudeš. A teď si řekneme ve zkratce příběh filmu a kdo Mary Shaw stvárnil. Příběh filmu začíná v tu chvíli, kdy Jamiemu Ashinovi a jeho přítelkyni Lise přijde před dveře bytu tajemný balíček, ve kterém se nachází přihomluvecká loutka. Jamie je z tohoto dárku velice udiven a i když přemýšlí, od koho by loutka mohla být, nic ho nenapadá. Nechá to tedy být a jde pro sebe a přítelkyni Lisu nakoupit jídlo na večer. Jeho přítelkyně zůstane doma sama s loutkou. Po chvíli se začne dít něco naprosto děsivého. Lisa uslyší neznámý hlas z pokoje, kde je loutka, a tak se rozhodne, že se půjde podívat, co to slyšela. Jde blíž a blíž k loutce a když už je skoro u ní, v tom jí odhodí surově neznámá síla z pokoje. Lisa se z posledních sil snaží zpamatovat, ale nějaká síla ji zatáhne zpátky do pokoje. Když se Jamie vrátí, nachází hrozný objev. Nachází svou přítelkyni mrtvou a bez jazyku. Měla ho naprosto vyrvaný. Jamie je otřesen a okamžitě volá na policii. Při vyšetřování je okamžitě podezřelý a proto se na něj pověsí přidělený policista k tomuto případu detektiv Jim Lipton, který si myslí, že za tím vším stojí určitě Jamie. Po výslechu se Jamie vrací domů a ihned si všimne oné loutky, která mu přišla, což ho přiměje podívat se do kufříku, ve kterém loutka byla doručena, a po krátkém pátrání objeví něco, co nečekal. Pod podšívkou je obrázek oné loutky a nápis o vystoupení slavné břichomluvkyně Mary Shaw ve městě Ravenfor. Toto město Jamie dobře zná, je to totiž jeho rodinné město. Na nic nečeká a odjíždí do Ravensfor hledat odpovědi na to, co to má společného s vraždou jeho přítelkyně. Rozhodne se, že se zastaví u svého otce a po letech se s ním promluví. Když opět nachází svého otce, zjišťuje, že jeho otec je na invalidním vozíku po prodělané mrtvici. Jamie se otce zeptá, jestli si nepamatuje na říkanku o Mary Shaw a co o tom všechno ví. Jeho otec ho ujistí, že malé město jako je Ravensfor má své pověry. Jenomže Jamie cítí, že to nebude jenom pověra, že na tom musí být něco pravdy a je připraven to objasnit. Jamie se vydává za Richardem Walkerem do jeho domu, který vykonává posmrtné a pohřební služby, aby s ním domluvil pohřeb své přítelkyně Lisy, která také pocházela z Ravensfor. Když si Jamie s panem Walkerem popovídá, se Jamie vrací do motelu, kde je ubytovaný a jde si lehnout. A to je poprvé, co spatří Mary Shaw. Vyděšený Jamie nevěří vlastním očím a snaží se pochopit, co se to děje. Další den je pohřeb jeho přítelkyně, kde nachází v koutu hřbitova Ravensfor hrob Mary Shaw a trošku pomatenou manželku Richarda Walkera Marion, která mu poví, že zatím je určitě Mary Shaw a jestli ji viděl, když vraždila jeho přítelkyni. Vyráží tedy zpátky do svého motelového pokoje, kde opět zavadí pohledem o loutku, která mu přišla. Po krátkém prohledání loutky Jamie zjišťuje, že loutka má na sobě jmenovku se jménem Billy. Jamie se rozhodne, že loutku Billyho opět vrátí k hrobu Mary Shaw. Když se Jamie vrátí do hotelu, překvapí ho tam detektiv Lipton, který po Jamie jde a pronásleduje ho. Ale co ho ještě více zarazí, že loutka Billyho je zpátky v pokoji. Ráno se Jamie vydává opět za Henry Walkerem a zeptá se ho na Mary Shaw. Henry se bojí o tom mluvit, ale nakonec poví Jamiemu o Mary Shaw, o břichomluvkyni, která ztratila svůj hlas. Poví Jamiemu, co se přihodilo v divadle Guignol a také o tom, jak jeho otec musel splnit poslední vůli Mary Shaw. A také si vzpomíná, jak ji tenkrát v márnici svého otce poprvé uviděl jako entitu. Od té doby, co byla pohřbena, byl Ravensfor zamořen smrtí. Vyvražděné rodiny, které vždy nalezly bez jazyků. Všechny tyto rodiny byly vždy usazené do rodinných autoportrétů. Jamie je čím dál tím víc neklidný, tím, kdo mu loutku mohl poslat. Henry mu řekne, že nikdo ve městě se neodváží vyslovit jméno Mary Shaw nebo projít kolem jejího hrobu. Vědí totiž, že dokud Mary Shaw bude slyšet křik, nepřestane zabíjet. Jamie se poté vydává do divadla Guignol na ztraceném jezeře, aby se podíval, kde žila Mary Shaw. Zde Jamie nachází trosky divadla a také knihu Mary Shaw, kam si zapisovala svoje postupy výroby loutek. Když si Jamie prohlíží knihu, najde zmínku o zmizení chlapce Michaela Ashina a v tom ho vyvěsí zjevení Mary Shaw bez jazyka. Mezitím si Mary Shaw přijde pro Henryho volokrát. Jamie přijíždí do domu svého otce, kde se znovu vyptá na Mary Shaw a jak to ve skutečnosti tedy bylo. Jeho otec mu tedy nakonec řekne, že když se ztratil Michael Ashin, pro všechny rodiny a jeho rodinu byla jasná podezřelá Mary Shaw a tak si pro ní došli. Zachovali se podle vlastní spravedlnosti. Svázali jí a donutili jí křičet a pak jí vyřízli jazyk. Ale Mary Shaw nezůstala v záhrobí. Rozhodla se pomstit všem, kdo zapříčinil její smrt a všem potomkům rodin z Ravensthorne. Potom, co se tohle dozví, Jamie mu zavolá Henry Walker s tím, že ví, že on svou ženu nezabil a že to může dokázat a že má přijít do divadla Guignol. Jamie odchází, když tomu překvapí detektiv Lipton. Chce vědět pravdu a chce Jamie ho zatknout. Jamie detektiva srazí na zem a odjíždí k starému divadlu. Detektiv Lipton je ale i hned za ním a pronásleduje ho. Když Jamie dorazí do divadla, hledá Henryho, ale nikde ho nenachází. Dokud ho nepřekvapí sám detektiv Lipton, který už se taky dostal do divadla. Detektiv chce, aby se Jamie okamžitě přiznal, že zabil svou přítelkyni. Když tu chvíli hlas Henryho zavolá, že on ji nezabil. Detektiva to vyvede z míry. Detektiv pomalu chápe, že asi opravdu Jamie bude nevinný. Oba se rozhodnou místo prozkoumat. Společně najdou místnost, kde Mary Shaw vyráběla svoje loutky. Potom, co detektiv Lipton šlápne na jednu z loutek, řekne, že už má loutek plné zuby a odhodí loutku za sebe. Čímž trefí velký závěs a odhalí vystavené loutky ve vitrínách. Jsou to ty ony loutky, které měly být pohřbeny u hrobu Mary Shaw. Po chvilkách prohlížení najdou mrtvolu Michaela Ashina, kterýho Mary Shaw předělala na loutku na lidskou loutku. Po chvíli se rozprostře mrtvolné ticho a všechny loutky začnou zírat do jednoho místa. V tu chvíli se objeví loutka klauna, přes kterého promlouvá Mary Shaw. Ta sdělí Jamiemu, že on nebyl poslední Ashin a že poslední Ashin byla jeho přítelkyně Lisa a že chce pouze ticho všech, co jí připravili o život. Potom se Mary pokusí zaútočit a když jí detektiv střelí z brokovnice, přesune se do svých loutek. Jamie pochopí, že musí zničit každou její loutku, aby ji porazil, a proto hodí zapálenou lucernu do vitríny loutek, kde jsou loutky, které začnou křičet jako skutečné umírající děti v horoucích mukách. Celá místnost začne hořet a Jamie a detektiv začnou utíkat. Doběhnou ke kovovému mostu, který vede přes trosky divadla, bohužel se vahou most zřítí a detektiv padá volným pádem a přitom samozřejmě vykřikne. Jenomže je Mary sledovala a hned využije této příležitosti a detektiva zabije. Jamie se vyšplhá po zbytku mostu, ale Mary ho překvapí a on padá dolů a padá přímo do jezera. Jamie propule troskami a vyplouvá na hladinu. Vidí, jak plameny pohltily celé schátralé divadlo Guignol. Jamie si uvědomí, že ještě jedna loutka zbývá a to je loutka Billyho. Jede tedy za Henrym Walkerem, který ho měl u sebe. Nachází už bohužel Henryho mrtvolu a plačící Marion, která mu řekne, že loutku Billyho si odnesl jeho otec. Jamie tomu nechce věřit a vydává se do svého rodného domu. Tam nachází loutku Billyho, když Tom ho překvapí Mary Shaw a zaútočí na Jamieho. On neváhá a hází loutku do krbu. Marion duch tu chvíli zmizel ve stínech. Jamie si všimne něčeho zvláštního v rohu a rozsvítí tedy. Nachází zde svého otce divně sedícího. Jamie se diví a sáhne na svého otce, když Tom si všimne hrozné věci. Jeho otec je mrtvý a zezadu jeho těla je obrovská díra a dřevěný úchop. Jamie zdrcen ihned pochopí, že jeho otec je přetvořen na onou dokonalou loutku a že celou dobu, co je Jamie zpět v Ravensthorne, byl jeho otec loutka. Mary totiž zavraždila Edwarda Ashina a proměnila ho v lidskou loutku. Jamie si také uvědomí, že jeho otce celou dobu ovládala Ella, protože Ella je ve skutečnosti Mary Shaw. Mary totiž vytvořila lidskou loutku životní velikosti, která vypadala jako skutečná lidská žena. Žena jménem Ella Ashinová. Jamie je po tomto zjištění naprosto zdrcený, když Tom si všimne, že někdo stojí za ním. A je to přímo Ella Ashinová, tedy Mary Shaw, která se promění zpátky na svou podobu se slovy: "Tak kdo je teď loutka?" Jamie z tohoto zoufalství a vyděšení vykřikne, což využije Mary Shaw a zpečeťuje jeho osud. Nakonec vidíme všechny loutky Mary Shaw a hlas Jamieho nám opět říká známou říkanku o Mary Shaw. Mary Shaw stvárnila americká herečka Judith Robertsová a její přeměněnou podobu Elu Ashinovou stvárnila Amber Valletta. Zajímavostí o tomto filmu je, že má i druhý alternativní konec, který si teď rozebereme. V případě alternativního konce Mary v přestrojení za Elu na konci filmu jednoduše Jamieho omráčí poté, co Jamie zjistí, že jeho otec byl celou dobu loutka. Mary Jamieho sváže a vysvětlí mu, že původní Ela Ashenová byla s jeho otcem Edwardem těhotná, ale jelikož byl Edward velice násilný a žárlivý, tak ji jednou během hádky srazil ze schodů, čímž Ela potratila. Ela se po tomto incidentu zhroutí a když jednou uvidí ve svém pokoji tvář Mary Shaw, rozhodne se vykopat hrob, kde byla pohřbena loutka Billyho. Mary totiž Elu posedne. Když Ela vykope loutku Billyho, je nejvíce pravděpodobné, že ji ihned v zápětí Mary zabila. Poté, co mu toto Mary dovypráví, rozhodne se, že Jamieho společně ještě s mrtvolou jeho přítelkyně Lissy a loutkou jeho otcem vyfotí na rodinný autoportrét jako každou svoji oběť. Než se tak stane, Jamie začne křičet, což znamená, že ho Mary ihned zabila. Poslední scéna, co vidíme v tomto alternativním konci, je jak Mary v podobě Ellie vypráví při svíčkách příběh někomu, kdo leží v posteli. Při bližším záběru vidíme, že je to přímo Jamie traumatizovaný a nereagující, ale stále živý a také už bez jazyka. Nebo by jazyk neměl, kdyby tato scéna byla dokončena. O postprodukční a vizuální efekty. Ela Jamie mu vypráví, že tento příběh je skutečný a že jen ticho může lidi ochránit před Mary Shaw a pak sfoukne svíčku a film končí. A to je vše z tohoto alternativního konce. Upřímně za sebe musím říct, že jsem velice rád za ten první konec, který tomuto filmu dodává tu správnou atmosféru. A to je z dnešní epizody vše. Pokud se vám dnešní epizoda líbila, budu rád, když mi napíšete, jakou postavu byste tady chtěli vidět. A pokud se vám moje hororové postavy líbí, budu moc rád, když mi dáte odběr. Já děkuji za shlédnutí a budu se těšit u další hororové postavy. Pozor na pohled Mary Shaw. Neměla děti, jen loutek z toho. A když ji uvidíš ve svých snech, buď si jistý, že už nikdy křičet nebudeš.